Ahoj všichni lesní kamarádi, mě říkají Helča a já bych vám moc ráda přečetla nějakou pohádku. Dnešní pohádku bych ráda spojila s takovým novoročním přáním, dokonce i to počasí dneska přálo, protože krásně napadl sníh a vypadá to tady hrozně romanticky. Takže mám tady nachystanou knížku, je to vlastně takovej dárek, který dostal Marek od svého kamaráda s přezdívkou. Jsem to samozřejmě zapomněla. Takže kamarád s přezdívkou Kachna. A je tady samozřejmě přání k Vánocům a tak dál a něco o té knížce. Je tady i jedna větička pro mě. Pro Helču, jestli bude chtít, je tam pohádka na straně 66. Pohádku jsem si přečetla a moc se mi líbila, přijde mi taková celkem moudrá a že se hodí do té dnešní doby. Takže bych ji opravdu ráda přečetla. Pohádku mám nachystanou. Takže pustím se do toho. Pohádka o hladovém vlku a pěkném Bernardínovi. Ještě jsem teda neřekla, co to je za knížku, to se omlouvám. Takže je to knížka, která se jmenuje I dejš to pámbu Holenkové od Františka Rachlíka. A kamarád píše v dopise, že je to taková jejich rodina, taková putovní knížka, která se dětí z generace na generaci, takže předpokládám, že má k ní veliký vztah. Takže už se dáme do pohádky. Pohádka o hladovém vlku a pěkném Bernardínovi. To šel jednou jeden hladový vlk, samotář, kolem panského dvora. Na tom dvoře ležel takový pěkně vyžraný Bernardín a chrněl tam před takovou hezkou, vystlanou boudičkou. U huby toho pěkně vyžraného Bernardína se válela tučná a mastná kost. Kostička od uzené kejtičky. Hladový vlk se oblíznul až za ušima a celý se roztřásl, jak by tu kos slupnul. Ale kradnout si ji netroufal, anč to nikdáž není radno věřit takovému Bernardínovi, kdo ví, možná, že vůbec nespal. Vlk chvíli okouněl a přešlapoval okolo, až si dodal kuráž a úctivě pozdravil a povídá tomu Bernardínovi. Milost, pane, prosím jich, co vám to udělá, když ráčíte dát tu okousanou kostičku chudýmu pocestnému vlkovi? Bernardín otevřel jedno oko a to jen tak napůl a povídá. I vem si ji, ty neřáde. Tak ten vlk po té kosti skočil a dal se do ní. Když ji sežral, povídá, aby řeč nestála, a aby jako taky něco řekl. A prosím jich úctivě, milost pane, jak to, že vy ráčíte mít takovej blahobyt a tak se vám daří na světě. A já ať dělám, co dělám, nemám pořád co do huby. Bernardín nejprv s tím vandrákem nechtěl vůbec mluvit. Ale anč tomu byla dlouhá chvíle, tak se protáhl, zívl a dal se do řeči. Tomáš, tak, já tady sloužím u pánů, hlídám jim tenhle dvůr, to jako když někdo cizej jde vokolo, tak já na něj párkrát zablafám a oni mě za to dávají tuhle naturální byt a stravu, co sežeru, to sežeru. A pěkně prosím jich, račte mi odpustit tu moji vlezlost, že se tak ptám, povídá ten vlk. Kdybyste se obtěžoval a řekl mi, jestli bych mohl taky já někdež dostat nějaký takovýhle místečko. To bych snad taky uměl párkrát na cizího zablafat. Teď by to nemuselo být zrovna takový vznešený zaměstnání, jako to vaše milost, pane, pěkně prosím. Bernardín chvíli přemýšlel, a pak povídá, ale jo, hochu, jestli chceš, já ti třeba přepustím tohleto svoje místo, anč to mám už delší čas úmysl dát těm svým pánům vejpověď. Vlk se přenáramně zaradoval, že bude mít konečně dobrou existenci a povídá, mockrát vám děkuju, milost pane, a jen mi ještě račte říct, jaký formality jsou s tím spojený. Snad žádost s kolkem a malá přímluvička,
Formality? Jaký pak formality? To je jednoduchý, povídá Bernardin. Tady si vezmeš na krk tenhle obojek a je to. Vlk přistoupil blíž, dlouho si prohlížel obojek a pak povídá. A na čem je přivázaný ten obojek, že jsem tak vlezlej a pořád se ptá, milospane? Na řetěze, ty hloupej, na čem jiným by byl takovej obojek přivázaný? Už dost nevrle mu odpověděl Bernardin. A milospane, odpuste mi tu moji neustálou vtíravost, ale ještě se zeptám, u čeho je ten řetěz přivázaný? U kolíku, u čeho jiného? Odsek už zlostně Bernardin, anč to neměl rád jako každý hodnostář, moc dlouhé řeči a vyptávání. A to tedy bych nemohl potom už volně běhat, kam by jsem chtěl, když bych si jako ten obojek vzal na krk? Zeptal se znovu ten vlk. Co tě to napadá? Když seš ve službě, tak seš ve službě. A odznak tyhle ty služby je jen řetěz. Vlk o něčem přemýšlel a bylo ticho. Po chvíli ten Bernardin povídá. No, nemusíš to zrovna tak brát, jak to vidíš. Takovej řetěz, to je vlastně veliký vyznamenání. Vždyť kdo všechno myslíš, že nosí řetězy na krku? To nosí nějakej hodnostářů. A mají taky ty pánové hodnostářové tak odřenej krk od těch svých řetězů jako vy vašnosti? Zeptal se zas ten hladový vlk. Taky, ty hloupej, zabručel Bernardin. Každej má od toho svýho řetězu trochu odřenej krk. Někdož víc, někdož míň. Tak vám tedy řeknu, milospane, že ten harestanti mejvají taky. A to, prosím si tedy, račte zůstat uvázanej u toho vašeho blahobytu a u toho vašeho žrádla s tou pěknou boudičkou a já si zas poběhnu volně, kam budu chtít. To je mi milejší moje svoboda v ohladu, než celý ten váš znešenej ouřad na řetězu. Třeba z úplnýho dlabance. Řekl dost nezdvořile ten hladový vlk, otočil se a rozběhl se ze dvora do širých polí. Nějakej blázen, zabručil si Bernardin a zase si lehtej svej pěkné boudičce, zavřel oči a chrněl jako dřív. Já mám pocit, že ta pohádka je taková docela aktuální. Takže přeju vám všem krásného Silvestra, šťastný nový rok, hlavně se mějte všichni rádi a nedávejte si žádné předsevzetí. To jsou vždycky soupisy a body a stejně se to potom neplní a radši si myslím, že je lepší začít tak nějak chovat se a jednat podle toho, jak člověk to cítí. Tak se mějte krásně a ahoj.